já nemám peněženku. Já nevím, kde mám peněženku, kámo. V autě? V autě? Řídím bez řidičáku. Jo, chci půjčit řidičák od Honzíka, ten je tak hodnej. Co jo, novíte vláky, konečně. Oh yes. Kámo, já nesnáším začátky tréninku, je pořád dokola rozcvička. Ale já tady nejsem viděl, když mám modrý tričko, ne? Chceš vidět, ale... Teď jsou vidět ty nohy a ruce. Jsem neviditelný, upír, ne, upír? Chameleon, co chtěl říct. Rostou mi bicáky a tak to mám rád. Dáte like těmhle pěkným trenýrkám? 24 000 lajků do 24 hodin, ouje, začátek tohle videa zní moc prostě. Pokud byste mě chtěli vidět na nějaký akci, tak doražte všichni na stránku tady.cz a tam uvidíte Enjoy the Night, workshopy, parkourový kroužky a můžete se sem přihlásit. Další informace takhle na začátek. 30. září v sobotu je Blend 42 Vodka Parkour Cup, obrovský finále v Praze, Holešovické výstaviště, je to v rámci Vodafone U Festu, uvidíte se tam se spoustu známýma youtuberama, zpívákama, kapelama a tak dále. Budete mít výhodnější vstupní na afterparty, vstupní 18+, b42vparkour.cz a jdeme skákat! Dostaňte se do stojky takhle. Seš a jdeš. Kde jste? Vy jste tady? Já ne, se protahuji jenom. Proč mě kopeš do koulí, vole? Ještě nejsem protažený. Ještě ne. Jako... To byly paty. Cože? To byly paty. Jak víš, že to byly paty? Já jsem inspektor na paty. Expektor na paty, staň. Dobře, přiznávám, byly to paty. Ty točíš každý okamžik v tomhle videu, jak se vydejchávám. Pak si budu myslet, že jen dejchám. Mám nápad, pojďte. Už vím, proč mi nejde moc skákat. Jde o to, že ty trenky prostě mě přestaly pružit. Už nejsou elastický. Nekoukejte na ně hlavně, jo? Já jsem se opravdu jenom pokakal z nějakého skoku, ale pšt. Vidíš, jde to líp? Bez trenek jde všechno líp. A to je Tady 2018. Bez trenek jde všechno líp. Musíme uklidit místo činu, jak se říká. Tu halu trošku přestavili. Udělali jsem nový překážky. A proto budeme skákat pořád na rovině. Chcete umět všichni? Do jednoho stoj na rukou, kdo by nechtěl. Dáme levačku, pravačku. Levá noha na levou ruku. Pravá noha na pravou ruku. A stojíme na ruku. Ne, já chtěl do stojky, počkejte. Trénovat flow je nejhorší věc, co může v parkouru být. Ne, hned po stáni. Stáně je ta nejhorší věc, pak až flow. Neříkej, že mě dneska nerektíš. No jen diváci, napište dolů do komentu, jestli mě stáně rektí ve videích nebo ne. Už jsem chtěl říct výmluvu, že je po Vánocích a že na to mám právo, jenomže Vánoce ještě nebyly. Hej, to už dřív dám ten flick do stojky, který jsem chtěl dávat minulý video. Děláte si prdel. Hej, já jsem to dal na poprvý. No, to není na plácnutí, to je na zavraždění. Minulý díl jsem to tam hecoval hodinu minimálně. Ani jednou jsem to nedal. Jsem spokojený. A vy taky. Hej, mám nápad, šum. Rozeběhnu se. Dám krok. A budu to pálit sem na obě nohy. To je těžký, co? Já jsem se zase vymyslel blbost. Měl jsem v tom holeně obě. Lidi, zapomněl jsem vám ještě říct jednu důležitou věc a to je to, že bude autogramiáda toho 30. září na Blend 42 Vodka Parkour Cupu 30. září v Praze. A pokračujeme dál a úplně by to tady kape do očí. Asi vím, jak to natrénovat. Nejdřív z ketlípu. Jak říkal Jay, nechoďte s parkouristou, je to pěkný prasák. Chceš metr? Metr, vodováhu, pravítko, uhloměr, vodováhu, přineste mi vrtačku a já to opravím, aby to bylo rovný a pak to skočím.
Do prdě. Zas mimo. You're a loser. Ne, ne. Yes. No, skoro se tam měl. Oh no. Loser. Já jsem se tam malem napot na břicho. Ty píč. Takhle se zmenšil Bindour. Jo, ono, už tam nebylo o co zmenšovat, ale... Jdeme, Tome, jdeme, Zelda Ninja! Já jsem si chtěl tam vědět. Ty jsi malko, vrtě. Tak já vám to držím, zůstí králíci. You suck! To bylo úplně špatně všechno. Jak trhneš hlavou ale a bojíš se, že tou hlavou sejmeš tu zeď? Fuj, čum na tu trubku? Tohle je opravdový pínic. Co ti zase napadlo za blbost? Odsud zhofnul k tamto préca. A jasně, dokážeš to? Já? To je skoro. Ale jo, tohle hecnem, tohle jo. To je pro vás. Já se strašně bojím toho, že jak tahle strana není ukotvená ve zdi, že se to se mnou urve někam a poletím do vesmíru. Padneš na zem, prosím tě. To spadnu na zem, díky. Do vesmíru nepoletíš. Já vím, proč tohle lidi baví. Oni vidí, jak se úplně snažím a nejde mi to. Oni jsou tak škodoliví. Úplně to tam vidím. You suck. Nechceš to vzdát? Taková loutka, ty jo. Hej, proč se mi furt směješ v tomhle videu? Ne, je bej, furt jsteš mokrej. Nech je bej. Fuj, nech toho, nepatlej po mně můj vlastní pot, vypadni. Stáňu, já padám na tebe. Ne. Počkej, čur. Tak, teď jsem to vystěhoval, nastěhoval a dám si 20 minut pauzu, protože jsem unavený. A za 5 minut jdeme pryč, jo? Pičo, to mě odrazilo někam. Čum, zase mokro po mně. Ty jsi počural, ty jo, přitom ne. Hej, mám nápad, přeletíme to celý sajdem. To je kousek. Tak schválně, kolik to bylo stop, jo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 stop. No a teď zkusíme tohle double sidem, to zkusíme. Tak lidi, tohle je závěr tohohle videa. Usnu tady v hale. Jenom bych vám chtěl znovu připomenout, 30. září byly 42 vodka Parkour Cup. V rámci Vodafone You Festu si dáme ještě beko. A sajda. Takže 30. září se uvidíme, bude tam autogremiáda, výhodný vstupný na afterparty, kde budou známí youtubeři, dobří zpěváci, bude tam Dominik, bude tam jeho beko, budu tam já. Kdybyste chtěli koupit tyhle pěkný trika nebo tyhle pěkný tepláky bez trenek, tak enjoythemovement.cz, workshopy.cz a já jdu narvat toho double side. To se střihne. Oh, jo.
kvůli tomuhle mě odebíráte. Umím stříhat. Na tom tarý kempu přes léto tak dobře vařili, že jsem přibral tak 20 kilo. Ale teoreticky, kdybychom dali pryč ty žiněnky, tak bych to měl dotočit. Tania se o mě bojí. Ne. Já se o sebe bojím. Je ti dobře? Co? Jsi v pohodě? Jo. Já to ještě neskočil, viď? Ne. Tak jdem na to? Tak jo. Já vím, proč jsem to nikdy nedal, protože mi kouže ta žíněnka. Takže tohle bylo pro vaši mámu, puste jí tuhle část videa a řekněte, tady tě pozdravuje tímhle pěkným double side flipem, který mu podklouznu. Jdeme bez žíněn. Kámo, to byl tak velký náraz na ty nohy, že kdybych chtěl pokračovat, tak to nešlo. Děcka, neskákejte double side, je to moc velký náraz na nohy. Fakt větší náraz než ze side.